Tady je expedice Andský Wander 2016. Nacházíme se ve výšce 6016 metrů na úbočí hory Coropuna v západní kordiléře v peruánských Andách. A chtěli bychom tímto poděkovat firmě Vox za tenhle ten multifunkční šátek, jakož i za ponožky, kterými nás vybavila. Obojí slouží perfektně. Nebejt tuhle těch fuseklý Vox, tak jsem na mou duši nevylezl. Skoro, že je nemůžeš ukázat. Aspoň proužek. To já vlastně nemám. No, není tam nápis, no. Ten nápis, no. Tak to je jediná drobná chyba celých ponožek, že nemají nápis na hůři. metrů nad mořem, už máme nový rekord, ale to podstatný je pořád někde vysoko nad námi.